Čeho se děje? Tohle je čtvrtý part Minecraftu, protože to je úplně hustý. Je to až čtvrtý part, ale kam se mi poděl můj meč? Nemám meč? Já nemám meč? Sakra. Tak, a čeho jste si mohli ze začátku všimnout? Ano, asi, že mi vyrostl les, postavil jsem si tu krásný domek. Tady si pak udělám slepičí farmu, omlouvám se za lidi. Nemůžu ještě spát. A proto mám obrázek krásný, tady mi procházely slepice, ale já jsem si udělal průchod tu. Tak, krásný to průchod. To chci nějak aby to nebylo zase tak dlouhý, takže to bude náhodou OK. Chci si vyrobit meč, ať se vystíme. Tak. Takže to bych chtít dřevo. Tak. A čeho jste si mohli všimnout? Postavil jsem si určitě krásný dům. Určitě mi ho závidíte, takovýhle byste vůbec nepostavili, že ano? Neměl jsem to bloky, takže jsem musel použít náš milostivý kotel, nebo co to bylo. To nebyl kotel, to byla hrůza všech hrůz. Tady mám dveře, tady ohrádku. A včera jste si mohli všimnout, tyjo, jak to, že tam máš křížek, nebo plus, křížek, dejme tomu, že to je křížek, jak to, že tam máš křížek. Ano, křížek jsem se si tam dal tady tím stylkač, jo, to víte, jak se jmenuje. Tak, ale zase je nevýhoda, že vám to, tyhle ty bloky, co jsou teda bloky, co znamená, tu dolní listu vám maximálně jenom 5, jo, 6 to nedá, ale protože nejde to. Prostě to nejde. Tady jsem si nechal vyrůst tohle a v dnešním díle budeme zase těžit jako vždy, tady to pokecáme a celý to musíme pokecat, protože to bude čtvrtý part, kecající part. Čtvrtý part, kecající part. Je to čtvrtý part až čtvrtý part. Čtvrtý part z Minecraftu. Oh yeah. Tak, je to čtvrtý part a už jsem se dneska rozjel, protože to musím mákat. Ještě tady tento sekáme. Je to úplně super, ale já už to vidím zase, zvuk bude jako vždy posunutý, takže než se vypne video v konci, tak to bude chvilku trvat. Omlouvám se za lidi, myslím, že jsem to už říkal. Teď si otevřu dveře. Mám nějaký saplinky, nemám, což je špatné. Dřeva mám dost, takže tady to můžu přepracovat na wooden planky. No dobrý, slepice mi tam musí vlízt do bytů. Tak tudy už nevlezeš, tudy to. Doufám, že zvuky nebudou jako vždy nahlas. Oni někdy nahlas nebyli, ale aby jsem to nedal teď nahlas. Tak, teď já jsem si zničil obraz. Dejme tomu, že tady to nejlepší. Tak. Jablíčko. No, měli bychom se za chvilku poučit. Promiňte, musel jsem si příknout, takže sráč. Proč jsem to tam nedal? Je to 3, jo, je to 3. Jablíčko mám od čeho a určitě tady díl bude záživný fakt, protože to pojmenuji závorka nic nedělání, protože to záživný není. A jdem to tamhle posekat
bude zase jako vždy Minecraft, Pocket Edition, CZ, čtvrtý part a hned po tomhle partu si natočím další part, abych ho tam mohl zase dát. V pondělí se omlouvám, že nebude video. V pondělí prostě nemám čas, takže v pondělí nevyjde žádný video. Zítra tam dám ještě čtvrtý part, který teď točím. A máma telefonuje. Sorry, co to? Ona to telefonuje jako z kreditu. Zrovna volá s kámoškou z práce. Tady to byl velký strom, tyjo. Za to tě uznávám. Já jsem se už rozjel od prvního partu, protože jsem byl jako, takže čau lidi, tady je další video, ale protože už jsem nemám moc času a tak si přetočím 2 díly, takže tady to video vyjde zítra, neboli ne, co to jmenuji, ve čtvrtek, v neděli a ten další part, teda další video vyjde až tak, tady ten vyjde v neděli, v pondělí nebude žádný video, ale v úterý už bude. Já jenom nemám čas na natáčení, takže nebudou videa. Tak teda v pondělí nebude video. Ale fakt teď děkuju fakt za 2 odběratele. 2 odběratele, moc děkuju. Děkuju za 2 odběratele, který jste mi dali. Je to úplně super, že mám 2 odběratele. Já myslím, že tam mě nebude odebírat nikdo a on už mě někdo odebírá. Takže super. Za to jsem hodně moc rád. A tady to semínko, to jsem tu zasadil 2 Minecraftní dny. A ono je takhle malý. To není možný, aby bylo takhle malý. Rozhodl jsem se, že tyhle ty cheesy tu nechci dávat. A oni mi to naladí jako tmavý cheesy. Protože jako tady je tmavý. Promiňte, mně se to seklo, tady je tmavý a tady je bílý, jo, což jako trochu neladí, no ale dobré, jde. Dobrá, tak tohle byl takový jenom povídací díl, nic nedělání, to bude a já se s vámi loučím, já teda dojdu do bytu, tak zvuk bude jako vždy posunutý, ještě s tím nic asi neudělám a promiňte, já jsem se zaposlal, tam máma mele. Já se s váma loučím pro dnešní díl a teď zmáčknu to screencast, tab to end recording, takže čau lidi.